Takže ahoj, já vás všechny zdravím a jsem rád, že sledujete naší cestu. Dneska je čtvrtek ráno, přišli jsme do podzemních garáží vyzvednout motorky, měli jsme je tam zaparkovaný dvě noci, stálo to asi 80 korun. Všichni už se těšíme na to, až zase vyrazíme někam a Milan zjišťuje, že opravovaný kolo asi uchází, protože je měkký, takže tam foukne sprej, aby se to zalepilo a domluvíme se, že na první pumpě to dofoukneme. Takže vyrážíme z Kyjeva směrem na jih, skrz ranní špičku, proplítáme se a těšíme se, až asi po 100 km zase sjedeme z dálnice a pojedeme zase po nějakých vedlejších cestách. Zastavujeme asi 3/4 hodiny pod Kyjevem na benzínce, kde je pneuservis a tam nám ochotně zadarmo dají vzduch Milanovi do kola, takže můžeme spokojeně frčet dál. Měl defekt, víš, měl šroub tam. Byl. Počkejte, dva? Dva šest. Dva? Šest. 2,6. To je nebohaté. No. Kolik tam měl? Hele, a nepodíváme se, jestli to neuniká ten. Já bych našel ten... Ne, to je OK. Já bych se podíval a zkusil na to plivnout. To musí tam utíkat. Olej to vodou. Co? Tu dírku. Už asi nenajdem. Najdem. Takhle to bylo někde na konci toho, tady hele. Já má tony. Tady je bublinka ta, tady měla víc vidět bublinky. Ne. Nepění to. Tak asi dobrý.
Pokračujeme napříč Ukrajinou a ukrajujeme kilometr za kilometrem. Počasí nám zatím přeje a baví nás to. Teda kromě Milana, jeho NCčko s malým předním kolem na tyhle cesty není úplně to pravý. Dnešní plán je takovej, že budeme někde bivakovat, takže najdeme nějaký pěkný místo, rozbijeme stán, zítra se bude pokračovat dál, směr Zakarpatská Ukrajina a chceme dojet do Kolodčavy. Krajinu, která se pomaličku začíná vlnit. Večer přijíždíme ke slepému rameni řeky Dněstr u města Kamenec Podolský, který jsme si našli na Google. Rozděláváme stany a námořník se vydává do krámu pro pivo.
Temný mraky v dálce nevěstí nic dobrýho a moje předtucha se naplní. Ani nestihneme uklidit spoustu věcí a necháváme je na dešti a skáčeme šipku do stanu. Druhý den se probouzíme do krásného rána. Obloha je úplně vymetená, tak balíme stany a vyrážíme. Dnešní cíl je Koločava.
Během cesty míjíme několik značek, upozorňující nás na slepou ulici, zavřenou cestu a tak dále. Nedbáme toho a jedeme dál. Taky to podle toho dopadlo. Ne. Nasrat, pane Zítek. Tadle bro, když tak, to bychom přebrodili.